aktuální semifinále se Šimonovou. Vyrovnání český rekord na postupu finále. Já jsem fakt nečekal, že budu moci zapalovat ještě rychlejc. Měl jsem tušení, že desetinu bych ještě mohl stáhnout, ale to, že jsem se to zlepšilo 28, 29 setin, nevím, tak je úplně neuvěřitelný. A do finále postup, když jsem doufal, že se dostanu do semifinále, je budu si teda snažit samozřejmě ten čas ještě zlepšit, ale už jenom to, že jsem se dostal do finále, je pro mě úspěch samotný a nic si tady už přát nemusím.